Jo, určitě budu mít štěstí. No tak automata jde spa mě. Jsi něco dobrýho. Skytlosky, jo, to je štěstí. Hurá. Tak bych měla mít štěstí. Jsi něco dobrýho, aby mi zná záviděla. No tak automata. Co? Krmí ho pro kočky? To jsem vůbec nechtěla. Patří ti to, Jennifer? No to ne. Stej do sedu svým mňamkou. Páni, magické tlačítko. Zmáčkneme ho spolu. O, co se to děje? A tady jsou moji hosté. Vítám vás v nové výzvě. No, je na čase mačka tlačítka. Hurá, zmáčknu oranžový. Skvělá volba, Jennifer. Je to Nutella. Jo, máš opravdu štěstí. Protože tu mám celý kybl Nutelly. A je to všechno jen tvoje. Jak hodně to voní. To je Nutella. Tuhle chuť se s ničím nespletu. Lej vítko, ne honem. Jak si chceš, miluju všechno do poslední kapky. Ups. Kýpl mi spadl na hlavu, co znamená, že Nutella už došla. Jestli Jennifer dostala takovou mňamku, tak já mít rozhodně taky štěstí. Páni, máš pravdu, mi jo? Dostaneš marshmallows. Mám tu obrovské balení, hladová nezůstaneš. Páni, proč je mě marshmallows? Super, chce chytat do pusy. Povedlo se. Myslím, že mám skvělý nápad. Jennifer, nastav mi tářičku. Mio, co to děláš? Ale prosím tě. Posuď sama, jaký jsou marshmallows bez Nutelly? Mňamka. To si myslela skvěle. Páni, mi mám celý pytel marshmallows. Možná se s mnou podělí? Mio, ahoj, dal jsme se neviděli. Dej mi na marshmallows, prosím. Chceš marshmallows? Proč ne? Tu máš. Díky, Mio. O, co to děláš? Nebudu se s tebou dělit. To jsou moje marshmallows, ty znamená, že je s ním sama. Ty jsi hladová. No, já budu mít své marshmallows. Jo, z toho asi nebudeš mít dost. Je to toaleťák. O, co to je? Moje hlava. Opatrně. To asi nejsou malé měkké marshmallows. Nejasně, toaleťák. Tak to se budu moc zmej udělat srandu. Měla se s mnou rozdělit. What? O, co to je? To je leťák. A oči je špinavý. Hej! Musíš bedlivě sledovat se mňamky, chamtivče. To je lahoda. Teď jsem od toho celá. Chci se osprchovat a rychle. Žádná sprcha za to. Jen vy a tlačítka. Dobrá, zmáčku dvě naraz. Perfektní slyšení. Miluji aktivní hosty. Med s moukou. Jo, to bude velkolepé. Víko pryč, začínáme. Oj, něco se miluje na hlavu. Chud na to tak sladce. To je med, miluju med. Jsem rád, že ti to líbí. A teď to zajímavější. Mňam. Nehýbej se. Uj, teď tam něco padá. Něco bílého. To je sníh? Ne, vypadá to jako mouka. Hádaj správně. Užij si to. A co bych si jako měla užívat? Nevím, jo, ale vypadáš úžasně. Méně slov, více akce, Jennifer. Dobrá, tohle ruží tlačítko vypadá slibně. A dostáváš jednorožčí snídani. Gratulujeme. Páni, už cítím jejich báječnou chuť. No, tak nebudu otálet. Chytej, Jennifer. Mňam. Užij si to, drahá. Štěstí se tobě může každou chvíli odvrátit. Já vím. Mám tu kýplu od Nutelly. Můžu do něj chytat kolečka. A bude mnohem pohodlnější je jíst. Báječný. Můžu nabrat souhrst najednou a baštit. Takhle by to mohlo být každý den. No, Jennifer, jsem rád, že jsi šťastná. Abych byla ještě spokojnější, musím něco přidat. Co to máš za lubem? Chápu, mlíko, jasně. To je suchá snídaní bez mlíka, že jo? Jsi moc chytrá, Jennifer. No, to je hnedka jiná věc. Nastavím si kýbl a zatímco se mlíko lije, můžu žvejkat.
Báječný. Hej, Klaune, a co já? Hele, smačka jsem tačítko. Honem mi hodně jako mňamku. Nechci ti naštvat, Mio, ale psí žrádlo je stěží, mňamka. Ale určitě to bude legrace. Fuj, to je smrad. Tohle jsem nechtěla. Tak už dost. Je toho hodně. Fuj. Už nechci hrát ty tvoje hry, kdy Klaune. Dokud jsi v té krabici, Mio, platí moje pravidla. Až se odsud dostanu, tak se to sebou rozdám. Ty to nevypadáš, Mio. No, my já musím mačkat tlačítka. Zmáčknu dvě najednou. To bylo odvážné rozhodnutí. A každé odvážné rozhodnutí má své důsledky. Moje oblíbené kombo na obrazovce. Začneme s vejci. Oh, to bolí. To jsou kameny. Ale ne, to jsou syrová vejce. To je smůla. Rovnou do obličeje. No, Jennifer, jak jsi na tom? Pokud si vzpomínáš, získal si dvě tlačítka. To ještě není všechno. Ne, ne, teď peří. O, peří, celá hromada. Jo, štěstí se do mě fakt odvrátilo. Teď vypadám jako slepice. Co se mi to udělalo, ty Klaune? Tak ti to sluší, Jennifer. Čemu se směješ? Tlačítko, Mio, do toho. Dobrá, ať to je tohle. Páni, ty máš štěstí, paráda, to je tabasko. Mio, drž se. A radši nadbírej pusu. No, díky za radu. Mohl bys se do mě prostě nelít. Taková jsou pravidla, Mio. Takže to budeš muset vydržet. O, konečně to skončilo. Oj, stejně jsem to dostal do pusy, hořím. Skvělý, to je zábava. O, a pomoc. Klouna podpálili. Nemáš polivat lidi tabaskem. Budíš, Mio, pomůžu ti. Obleknu si oblek. Teď jsem jako brodový hasič a hlasím ty plameny. Tak. Fů, díky. Teď jsem celá mokrá, ale oheň je pryč. Skvělá práce. No paráda. Myslím, že výzva byla úspěšná. Tyjo, tolik marmoládových očí. Ty jich máš spoustu, já mám jenom jedno. A to vůbec není vtipný. Vůbec to není vtipný, to máš. Možná je to jedno oko, ale stejně bude dobrý. Mila je asi naštvaná. Podle mě jí můj vtípek rozveselí. Doufám, že ji nebude připadat až moc drsným. Ale podle mě to bude strašná sranda. Milo, podívej, co jsem si udělal. Strašně to bolí. Oko je pryč. Co? Fů, hrůza, dej to do mě pryč. Co to děláte? A, takhle se udusím. Milo, Julie, kvůli tobě trpí, nemůže dýchat. Mňám, to je dobrutka. A, odkud jste vzalo to oko? To je nechutný. Po tomhle blázním žertu je to hodné oko přesně to, co potřebuju. Okay. Souhlasím. Taky se chci rychle pochutnat na svých dobrotách. Podívejte, jaký mám velký oči. Alex, na co čekáš? Já ti sama teďka ty oči sním. To určitě, jsou hromadu očí, zvládnu sám. Možná, že se mnou rozdělíš, prosím. A se mnou taky, jsme kamarádi. Holky, ani to neskoušejte. Stejně ani dnes vás nic nedám. Co se to děje? Nějak hezky vidím. Bystrozraký Alex. Proč mají všichni tolik dobrot? A já mi jdu jednu sušenku Twix. Doufám, že aspoň bude dobrá. Hej, já nejsem popolnice, abys to po mně házela. Proč fňukáš? Chováš se jako malá holka. Mám nápad, jak rozdělit tu sušenku na několik drobných kousků. Pomůže mi v tom pilka. Doufám, že Ox zase nebude brečet.
Tu máš, Twixko. Hlavně nám neubližuj. Vy jste mi k ničemu. Tuplou jsem se za na Twixku. Hotovo. To je vynikající. Tohle je ten nejlepší Twix, jaký jsem kdy jedla. Teď je na mě. Vrhnu se na svý Twixky. Nejprve se ale musí zbavit těch obalů. Teď už to můžu jíst. Mňám, to je tak dobrý. Ale něco tomu chybí. Víte, k čemu se ty sušenky skvěle hodí? K mlíku. Au, proč mi tady všechno lítá do obličeje? Tohle je ta nejlepší kombinace. Čokoládový mlíko, Twix. Skutečný čokoládový ráj. Já tak nechci, aby to skončilo. Na co se díváte? Alexi, taky bys mohl začít jíst. Právě mi napadl skvělý nápad. Jen tak jíst Twixky je dobrý, ale nudný. Postav z nich obrovskou věž, bude mnohem lepší. A Nutella poslouží jako skvělý cement. Wow, Alexi, my jsme nevěděli, že umíš postavit takovou věž. Jasně, že mohu. Dokážu víc než jen to. Doufám, že tahle věž překoná nějaký rekord. Opravdu chci, aby se od ní všichni dozvěděli. Ona vypadá takhle hodně. Lepší bude prostě sníst. Co to děláte? Prostě ta věž celá klepe. Zničíte jí. Alexi, mrzí nás to. Prostě ty Twixky jsou tak vynikající. To je v pohodě, zachránila mě Helma. I když te věže škoda. Páni, tady je celá hora Pringles. A je moje. No, vy jich máte hodně a já mám tenhle maličký brambůrek. Skoro ani není vidět. Musím se na ně vzít lupu. Ten vzorek vypadá dost lákavě. Myslím, že jsem dostala moc dobrý exemplář. Budu ho muset vyzkoušet na vlastní kůži. Vynikající. A taky velmi, velmi malý. Alexi, teď ty. Konečně. Zrovna jsem dostal velký hlad. Kdo tak ho zavírá čipsy? Tak ho to nikdo nemůže ani otevřít. Bude potřeba pomoc navíc. Teď už to je jiná. Teď vám ukážu, jak se to dělá a vy si konečně naučíte jíst čipsy. Hop. A je to. Mňam. Jo, ty čipsy jsou doslova k zbláznění. Konečně se jde na mě, abych si natruhla mňamku. Hej, pozor. Promiň, ale nemohu si nic dělat. Ty bramburky jsou moc dobrý. Au, mohla bys toho nechat. Už tak mě bolí hlava. A mě hlama zachrání. Sotva ty rány cítím. Ale vím, jaký můžeme dát lekci. Jediné, co musíme udělat, je zneškodit tento zámek z chipsů pomocí tohohle nákladňáku. Je to dobrý, ale dost těžký. Jenom ne brokolici. Co jsem tu dostala za divný semínko? Chutná odporně. Ale myslím, že vím, co s ním dělat. Když to semínko hezky zasadím a budu se o něj starat, vyroste z něj něco lahodného. Sazíš ty a trpíme my. Nechte to s tím fňukáním. Jak dlouho ještě budu muset čekat, než to vyroste?
A na co čekáte? Vy určitě stihnete si poradit se svýma brokolicema. Už od pohledu na ní se mi dělá zle. Fuj. Je to, jako by se mi po puse prošla nějaká stará pouliční kočka. Smrdí to strašně. Musím to okamžitě něčím zapít. Počkat, ta voda se mi hodí na zalévání mého semínka. Lidi, něco se děje. Klepe se to. Doufám, že je to bezpečný. Julča se vypěstoval vlastní brokolice. Jo, to je pěkná urodička. Teď to budeš muset sníst. Ty jsi teda chytrolín. No co, bylo to dobrý? Ne, odporný. A nesmějte se mi. Milo, teď ty. Ne, nechci jíst celou brokolici. Možná, že bych se jí mohla nějak zbavit. Koukejte, tamhle Mickey Mouse. Kde? Vy jste naivní. Teď se jí musím rychle zbavit. Tak stop, stop. Ty si myslíš, že jsi nejchytřejší? To teda nejsi. Já ti teďka pochytám všechno tu brokolici. Všechno jsem dosnědla. No, tohle si vyhodila. Já myslím, že jsme kamarádi. Kamarádi se navzájem nepodvádějí, takže dobrou chuť. Péťo, začínáš? Klidně. No, mám jenom jedno zrnko popcornu. To je tak smutné. Netlemte se a radši se podívejte, co máte vy. Mám malý balíček, to není špatné. Vypadá chutně. Jediný, kdo zbývá, si ty, Vivien. Tolik popcornu, ano, je to celá hora. Něco takového jsem ještě neviděla. Nezírejte na můj popcorn, sněste svůj. Obávám se, že toho zvládnu velmi, ale velmi rychle. Ale to mi nezabrání si užít tento okamžik. Musíte získat potěšení z každého okamžiku. Co to děláš, Péťo? Ukážu vám, co je to správné vychování. Vím, že v tom nejste profíci. Tak sledujte a učte se. Vezmu si vidličku a nůž. S jejich pomocí mohu ten popcorn nakrájet na několik kousků. O, je tak vynikající. Prostě skvělý. Nemohl bys si trochu pospíšit. A je to, už jsem skončil. Neměli jste na mě tak tlačit. O, pardon, to jsou plyny. A kam se podělo tvé slušné chování? Fuj. Nejsem jako ty. Všechny ty tvoje blbosti jsou mi k ničemu. Prostě vezmu a sním svůj lahodný popcorn. Bože, tak křupavý. Ještě k tomu chybí nějaký dobrý film. Páni, snědla jsem to všechno tak rychle? Ani jsem se toho nevšimla. No, už zbývá jenom jedno zrnko. Je čas ho dojíst. Tohle je moje šance. To si nemůžu nechat ujít. Co jsi to udělal? To není fér, to je můj popcorn. Nemohl jsem odolat, promiň, bylo mě tak blízko. No tak vyvím, teď ty. Báječný, to mám štěstí. O něčem takovém jsem nemohla ani snít. Dejte o toho ruce hned pryč. Kousal mě do prstu. To je strašný, teď je celý červený. Myslím, že musíme spojit úsilí, jinak ten popcorn neuvidíme. Hele, popadneme vysavač a dostaneme se k ní co nejblíž. Zapni to, Mary, jsem ready. Proces začal, jde nám to. Brzy si zabereme všechen popcorn pro sebe. Jak já ho miluju. A rád realizuje záludné plány. Nechápu, kde je můj popcorn. Peťa, si hned vypni ten vysavač. To není fér. Ukradli jste můj popcorn. Vivien, už jsi to ječení bolí hlava. Na, tady máš svůj popcorn. Skvěle, vysadili jsme jí ze hry. Teď už nás nikdo nezastaví. Musíme to co nejrychleji ochutnat. Super, jak je lahodný. Nesnažili jsme se zbytečně. Tentokrát s dovolením začnu jako první. Páni, balíček říkaček. Super, mám je tak ráda. Půjdu na to rychle. Chci si to užít právě teď a tady. Vezmu se jich hned několik najednou. To mi vyhovuje. No teda, usmálo se na tebe štěstí. To je jisté. Nespěchej, Vivien, nejprve musíme oddělat své pokličky.
Wow, toho jsem rozhodně nečekala. Je tu spousta žvíkaček. Celá sladká zeď. Jak dovedně je baštíš. Ale ještě je brzy na to, aby se otevírala. Promiňte, úplně jsem zapomněla, že si ještě Petr neskontroloval svoji porci. Nicméně se mi to moc povedlo. Teď se podíváme, co mám já. No teda, jak se to všechno vyšlo pod tu pokličku? Vůbec nechápu. To je skvělé. Ztratil jsem řeč. Bez ohledu na to, z které strany se podíváš, všude žvejky. Prostě mazec. Musím se rychle zbavit těch obalů. Prostě je odfouknu. Takhle. To bylo lehké. Jaké chci ochutnat? Hej, ruce pryč. Nebudu se s nikým dělit. Lakomče, jsem naštvaná. Seď a čekej, až sním svý žvejky. Jsou tak měkoučké. Super. Nebudu spěchat. Zkusím nafouknout velkou bublinu. Se zvědavá, co se z toho povede. Zatím ti to moc nejde. S tou žvíkačkou je něco špatně. Vůbec nenafukuje. Ale přišla jsem na to, co dělat. Chcete pumpičku? Funguje to, koukejte se. Tohle je úplně jiná věc. Můj plán funguje. To je krásný balonek. Napíchnu ho na špejli a nechám se na památku. Vypadá to velmi cool. Chtěla bych vyvěnit balonek. Ona mi ho určitě nedá. Takže budu muset zasáhnout. Hlavní je se hezky strefit. Ach ne, co se stalo svým balónkem? Proč prasku? Promiň, Vivien, chtěla jsem se jen trochu pobavit. To není nic vtipného, radši kdyby si sjedla svý žvejky. A to taky hned udělám. Jsou tak výborné, že nemůžu přestat jíst. Teď se jde na mě, abych nafoukla balónky. Tohle je jen začátek, musím se trochu roztrénovat. Podívej se, Vivien, jak to dělá. Teď je řada na mě, bych zasáhla. Mary, na nic nezapomněla. Oko za oko, zub za zub. Co se stalo, nic nevidím. Proč mám obličej pokrytý žvejkou? Myslím, že to moc sluší. Ach ne, moje žvejka. Je zničená a s ní moje obočí. To je noční můra. Musím si honem přilepit zpátky. Vypadá to nic moc. Fú, zvládla jsem to. Vrátila jsem si své staré obočí. Péťo, jsi na řadě. Jak jsem čekala tento okamžik. Ruce se mi sami natahují po žvejkách a nemůžu je ovládat. A proč taky? Vždyť jsou všechny moje. Páni, jich tolik, že se mi se to vejdou do pusy. Obávám se, že to špatně skončí. Neboj se, Vivien, všechno mám pod kontrolou. Podívej, jaký mám balon. Prostě třída. Dost, to stačí, hele, stop. Ten balon praskne. Schovej se, Vivien. Měla jsi pravdu, Mary. To byl pěkný výbuch. Pomozte mi vstát, uvízl jsem. Vypadáš jako pavouk zamotaný do sítě. Teď jsem první. Páni Oreo s mlíkem. Ale proč jich mám tak málo? Je tu jen jedna sušenka. Vivien, a co máš ty? Já jich mám víc. Super, to mám fakt radost. Miluji Oreo s mlíkem. To znamená, že Mary má mega porci? Rychle, zvedni to víko. Je tu hned 100 sušenek a obrovská sklenice mléka. Chtěl bych být na tvém místě, Mary. Ale musím se spokojit s málem. Vykoupu tu sušenku v mléce. Myslím, že mi to bude chutnat. Vypadá velmi chutně. A ano, lahodné. A je zase čas na mléčnou koupel. Ach ne, upustil jsem svou jedinou sušenku. Možná, že ještě budeš moc nějak vyndat. Obávám se, že ne. Nikdy si tak nedbalí, Péťo. Co jsi čekal? Vypiju všechno mléko a tak se dostanu ke své sušence. Máš kníra. To je tak vtipný. Páni, a je tak dobrý, skvělý. Ty jsi tak vtipný. Díky za kompliment, Vivien. Je čas, aby se zdala své sušenky. Pane bože, je v nich tolik náplně. To je fakt lahodné. A teď přidám trochu mléka. No, taky jsem si ji upustila do sklenice. Ale možná, že je tak lepší? Podívejte se, jak se rozpustila v mléce. Vypadá to jako čokoládové smoothie. Co to děláš, Vivien? Udělám si to nejlepší nápoj na světě. Všechny sušenky dám s tím mlíkem do shakeru a budu mít Oreo nápoj. Páni, skvělý nápad, výborně. A teď si podíváme, jak se mi to povedlo. Nalijeme ten koktejl do sklenice. To bude stačit. Vypadá to velmi čokoládově. Teď přidáme brčko a deštníček
A můžeme to zkusit. To je ještě lepší, než jsem čekala. Neuvěřitelná chuť. Super, závidím ti. No dobrý, pochopila jsem, že to bylo všechno k ničemu. Hlavní je ta chuť. Chci si ji užít naplno hned teď. Teď ty, Mary. Jsem ready, ale nevím, kde začít. Těch sušenek je tu tolik. Zkusím jich několik. Jsou tak výborné. Můžeme se taky dát. Ani si nemyslete. Svoji jste snědli. Ach ne, upustila jsem je. To máš za to, můžeš se na to sama. Vypadá to, že mi spadly do mléka. Takže ještě není vše ztraceno. To je naše šance, Vivien. Je čas dát Mary lekci. Co to děláte? Stop! Kvůli vám jsem celá mokrá.